A 14 světla už se nám rozsvící. 4, 5, 6 svítí a velká cena Monaka. Ligy F2 byla právě zahájena. Vidíme, že Hollywood nemá vůbec špatný odpěch a udrží pravděpodobně při první místo, ale naopak výbor se odpěch o KK Malčík z druhého Tridentu, který je na místě druhém, třetí, Myškin, čtvrtý, je tam Vakič, pátý, tam Tomáš. Utočil tam i Simon Kona a Simon Kona je před Tomášem na týmu Univirtuozy. Takže tam byl jeden posun. Ale teda Tridenty mají první dvě příčky, tam už se to mele u kasína, vidíme tam nás pravděpodobně Králička v kontaktu. A teda, trochu jsem teďka spletl barvy, kam poslal Univirtuozy, Vakič čtvrtý, Tomáš je teda pátý, Simon Kona nakonec udržel se svoji šestou příčku. Bohužel, teda už máme tři jezdce mimo závod. A tady chyba Vachyče! Vachyče roztočil obrovníka! Bohužel to chytil i Tomáš a Simonko svými rozbitými předními křídly. No tak to je velká škoda. Simon teda pod tlakem už probrzdil svoji pravou přední pneumatiku. A je pod tlakem. Týmu R Grand Prix a jmenovitě Sniping Foba. Který jezdí zatím. Myslím si, že velitele tady bohužel Sniping Fox dělá chybu, nevytočil zatáčku a roztočil se o obludník. Tomáš musel asi už definitivně zdát tento souboj a dostává třívteřnou penalizaci za nedodržení traťových limitů. Takže už se tam teďka ustálil rozdíly a bohužel Tomáš musel, je v hodinách, aby teďka nesestřel a Kravíček má za ním trošičku větší ztrátu. A už jsme se připojili ten pravý moment a tady to je bohužel kuriozní situace. Vypadá to, že Tomáš musel chtěl zajít do boxu, ale Simonko mu to znemožnil. Připojil se k ním ještě Gargamelina voze MP Motorsport, který toho bude chtít využít, ale dáme se asi jeho pohled. Na teda tady je havárie mezi Tomášem Muslem a Simonkem, no tak to jsme viděli z perfektní kamery Gargamelina. Sniping Fotika tady a Simonko bohužel vypadá to, že odstoupil, na jsem poškozil zavěšení a Sniping Fot do toho dostal 5 vteřinovou kolizi, no. Tady si troufnu říct, že v tom Sniping Fot byl celkem nevinně. Uvidíme si za útoč na konci tunelu v té šikaně. Zkusím mu teda poslat. Sakdy na vnitř, jak nemehlo probrzdil a Sosáku to bez větších problémů zvládnul. Krásná práce od Sosáka. Teďka Filip Montean nezáměrně pomáhá KK Marečkovi, protože drží Hollywooda za sebou. A Hollywood se přes něj nemůže dostat, teďka už je to opět 3,1 vteřiny. KK Mareček se přibližuje k Hollywoodovi. Hollywood by se potřeboval před Filipa Montoya dostat. A teďka vypadalo, že by se Hollywood už mohl dostat útoku, to se tady nepovedlo. Tady to bylo hodně nebezpečné. Ale už je to pouze 1,1. A už jsou u sebe, už KK Mareček dostal Hollywooda skoro. No tak teďka Filip Montoya hodně pomohl Hollywoodovi. Ještě ke všemu si rozbil svůj přední čumák. Už se nebrání Hollywoodovi a Hollywoodovi se to povedlo. Hollywood je na první příčce před Filipem Montoyou a KK Mareček je za Filipem Montoyou. Teďka může Hollywood zase ujíždět. KK Mareček by se potřeboval do Filipa Montoyu co nejdříve. Kontakt. Nevíme, co se tam stalo. A tady si upálil přední křídlo. Ale my to řekneme na KK Marečka a vypadá to, že Gargamelin bohužel odstupuje z velké ceny Monaka. Pravděpodobně na následky tohohle kontaktu se zdí. Ale byl Filip Montoya už se trápí, no teď to vidíme. Že Tomáš třeba neurval přední spoiler, vypadá to, že by možná i mohl. Tu pravou část. Vypadá to, že ano. Vypadá to, že Tomáš má bohužel trošičku poškozený. Pravý přítlačný spoiler. A Suslako tak tím bude moci dotahovat. Myslím si, že i Tomáš má nějakou 3 vteřinovou penalizaci. Filip Montoya tam má 3 vteřiny a bohužel jsem zase dělá tu stejnou chybu jako Sniping Fox. No a Filip Montoya už se na něj dotáhne. 1,3 vteřiny. Tomáš může ujíždět.
Teďka je tak hodně rozladěný, to s těmi svými chybami, možná už některý jeho pneumatiky nedrží tak, jak by potřeboval. A Filip Montoya hledá skulinku, kterou by se dostal před Sosáka. Na Sosáka teďka vytvářen veliký strach, jak ještě před chviličkou myslel na to, že by mohl být čtvrtý, teďka se musí obávat opozici číslo 5. Ale Filipovi ten vůz velice klouže, můžeme to vidět na výjezdu, že s tím má velký problémy. Uvidíme si Filip Monta, zautočí, zkusil to nám poslat na Sosáka. Sosák to ale velice bezpečně uhlídal. Tomáš teďka už má násob 2 vteřiny, tam už by mu to mohlo vyjít. A Filip Monta jen tak, že se nedotkl. Svodidel. A teďka tady Filip Monta zkusí poslat na Sosáka, bo tam lehký kontakt. Ale nic moc se nestalo. Interval na lídra je 47 sekund, no to je velká ztráta, uvidíme, jestli tam Filip Montoya pošle Sosákovi. Sosák moc nebojoval. Rozdíl 8 sekund. Před KK Marečkem, poslední zatáčka pro Hollywooda. A Hollywood a Trident vítězí velkou cenu Monaka, ligy F2 CRL. Náskokem 8 sekund před jeho týmovým kolegou, který dojíždí na druhé příčce. Myslím, že tým Trident bude naprosto spokojený. Pole position, nejrychlejší kolo a double. Ale tady máme dnešního hrdinu a to je Myškin na vozu týmu Prema Racing, který dojede pro jeho první pódium v naší lize. Nások má 11 sekund, takže i kdyby se stalo něco nečekané, tak tohoto si už udrží. Také nájezd do poslední zatáčky a Myškinovi to vyjde. Cílová rovinka a Myškin získává své první pódium pro tým Prema. No, možná Mareček bude trošičku nespokojen se svým výkonem, si přece jenom ztráta 8 vteřin na svého týmového kolegu. Ale myslím si, že bude spokojený, protože z Monaka druhé místo, paráda. A třetí Myškin ten musí skákat za radostí. Tak myslím si, že dneska to byla velice napínavá drama. Hlavně v bitvách o středu pole.